Tak nevím, jestli jsem udělal dobře, protože na dnešní pozdní odpoledne jsou hlášený velký bouřky a tady, když přijde slivák, tak je to fakt slivák, to stojí tady to, po ulicích voda, kanály to vůbec neberou. A tak jsem se rozhodl jít teda na pivo. Ale ta hospoda, do které jsem se vypravil, ta, tu, kterou mám blízko, tak ta byla narvaná, až se tam kouká tady na, jak, jako tady na nějaký závod aut. Jo. A tak jsem teda zašel asi o 300 metrů dál. A trochu se bojím, že až teda jako začne lejt, tak těch 300 metrů bude znamenat, že přijdu úplně, ale totálně mokrej. A tomu jsem se chtěl teda právě vyhnout tím, že budu někde schovaný. A nebudu někde prostě to, ne, trajda. Tak jsem tady v této hospodě, která se jmenuje. Váňo, jmenuje se. Viva Sport, asi, podle tady toho, co je napsanýho na této směřce, do které se dávají účtenky. A piju tady Tiger. Po pintách, to je pinta, teda byla to pinta, když to bylo plně. Příjemně na mě fouká větra, který je za mnou pravo alebo nahoře, tak má větra asi. Nevím, jak to tady vydržím, tak zatím si to tady, zatím si tady prohlídneme. Tak jo, bírla o nechci teda. Oyster, hele, za 5 kilo, 6 ústřic. 12 za litr, rekomendy, je konce. No. Tak, uvidíme, jestli to, jo, 6 kusků, to jde, ne? Za 5 kilo to má asi nějakých 350 korun, 6 kusků, já nevím, kolik stojí v Praze, ústřice. Hlavně by byly čerství, aby to nedopadlo jako tupe, jak jsem se nechal zlákat na rybí mořskou zvěřinu, tak to bylo plody moře. Vidíme. Topkonka. Tak právě se moje dovolená překlápí do druhé polovičky, což znamená, že mám ještě před sebou plus minus. Tak na zdraví všem doma i tady. Three hours later. Pani má nádhernou kytici, růží, prostě spoustu růží dostala. Hele, nebudu z toho dělat obojku. Tady mám na druhé straně kamery takový kalíšek, kde jsou moje účtenky. A mě je málo.
Já bych tak řekl, že tohle je jedno pivo, druhý pivo. Tohle je parádko. To je zadarmo. Třetí pivo. Čtvrtý pivo. Pátý pivo. Tady bude šestý pivko. Přátelé. A tady bude sedmý. Na to tady ty místní bastardi vůbec nejsou zvyklí, že přijede člověk z kraje světa, který prostě konzumuje víc než dost. A to prosím, já vůbec, ale vůbec nejsem žádný odpilec. Já jsem prosluhej tím, že třeba během víkendu, během týdne, nevypiju vůbec žádný alkohol. A pokud se nějaký dám, tak je to v pátek večer nebo v sobotu, protože v neděli už taky ne. Takže, tak aby jsme si rozuměli, že? Takže takhle, no, tak já to za chvilku zaplotím. Já to za chvilku zaplatím a budu se věnovat něčemu jinému, než tady tomu, jak se to jmenuje? No, popíjení se to jmenuje, než popíjení, že? A ještě jednou, než to tady vypnu, tak si prohlédneme ten úžasný bar tady. Ne, to jsem já. To jsem si nemyslel, že tam byl. Pardon. Jo, je to tady dobrý. A to moji kamarádi, kteří tvrdili, že by třeba jeli. No, už jen konečně nejeli, no. Hele, paporáč, víš. Nevím, jak tady vařej, ale viděl jsem tady takový před asi hodinou u vedlejšího stolu pána takovým tím pečeným kolenem, co má na sobě něco úplně speciálního. Což je takový to crispy, jako kdyby to koleno bylo od plukovníka Sandersa, což nebylo, jo. Vypadalo to jako bombasticky. Křupavý koleno. Možná si ho tady taky jednej dám. Ale tak kde je ta bouře, co měla přijít v... Nebo jsou dobré čtyři, no. To ne. Tak to nepřišlo. Protože když se podívám do předpovědi počasí, a to já udělám, protože toho já se nebojím. Ale tak tady dám... Tady. Banko 31 stupňů, jasně. Ale to šilenství přijde až... No, on to furt měl bez ty oprtky. Ale že prý 70%, ale bude to... Ne, to je teplota, to nechci. Já chci vidět déšť, házím ho tam. Ale ve spodle ne, to ne. Tady byl pík v nějaký... ...12 hodin, nebo kdy to bylo. A nekápla ani kapka. Jdeš ty opetky. Tohle nejde takhle dělat. Ale teď by mělo přijít nějakých 2000 mm té vody. No. Víte, co to je? Takovej ten
metr krát metr, jako kýbl, a tam se měří výška slup převody, co naprší, no, a tady píšou 2. Tak to teda mě zahňali do hospody úplně zbyteče. Ne, že bych si stěžoval. Super, ne? Já si vůbec nestěžuju. Zahňal jsem se tak trošičku sám. Sám jsem si to jako zdůvodnil těmi zprávami. Ale nemusel jsem tam jít, no, jsem ho ještě někam jinam. Tak nic. Čižburt. A tam se měří výška slup převody, co naprší, no, a tady píšou 2. Tak to teda mě zahňali do hospody úplně zbyteče. Ne, že bych si stěžoval. Super, ne? Já si vůbec nestěžuju. Zahňal jsem se tak trošičku sám. Sám jsem si to jako zdůvodnil těmi zprávami. Ale nemusel jsem tam jít, no, jsem ho ještě někam jinam. Tak nic. Čižburt.